Nazdar bazar, vítám tě u dalšího videa. Jmenuji se Norman a slibuji ti, že v tomto pořadu se ti stoprocentně zamotá hlava. Budeme se totiž zabývat věcí, kterou si teď v posledních dnech lidé na sociálních sítích lámou hlavu. Pamatujete si obrázek těchto šatů? Vždyť je to jasný, vždyť jsou modro-černé, ne? Já teda vidím, ale bílo-zlaté, ne, to není já pravda, vidím bílo-zlaté, ne, to prostě ne, bílo-zlaté, bílo-zlaté. Tak to vidíte. Odpověď nakonec rozluštil až tento obrázek, na kterém jsou tyto stejné šaty vidět v naprosto přirozených barvách. Nyní ale pryč od šatů. Internet si pro vás totiž vymyslel ještě něco trochu zapeklitějšího. A to sice tento obrázek. Ten se v posledních dnech široce rozlétl po většině sociálních sítích. Cílem obrázku je poznat, která z budov je k fotografovi blíže. Je to budova číslo 1 nebo budova číslo 2? Pokud si nechcete kazit zážitek, tak teď video prosím stopněte. Postupů je hned několik. Pojďme se tedy podívat, jak na to. Pokud se pořádně zadíváme na světlejší budovu, zjistíme, že slunce na budovu svítí z této strany. Poznáme to podle toho, jakým směrem hází okna a balkóny stín. Další obrovskou nápovědou je fakt, jak se budovy překrývají. Respektive, pokud se kouknete na překryv od spodu nahoru, je vidět, že dochází k vychýlení. Sečteno a podtrženo, lze tedy říct, že blíže je budova číslo 2. Fotka je totiž focená ze zadní strany této budovy. Je mi jasný, že jsem vám teď trochu zamotal hlavu, ale vemte si tušku a papír a zkuste si tuto scénu namalovat. Určitě se podělte o své názory v komentářích. Děkuji ti za sledování tohoto videa. Pokud chceš, můžeš zanechat like nebo video sdílet. Zatím, ahoj.